Představil pro kameru, až udělám kapku. A představil tu přednášku. Halo, halo, 1, 2, 3, slyšíte mě? A já udělám kapku. Tak, ahoj, já jsem Václav Makeš a budu mít dneska, nebo právě mám vlastně přednášku s úplně strašně cool název Infrastructure as a Code. A co chci vám ukázat? Že existují i jiné možnosti, jak si nainstalovat vývojový prostředí, jak si nainstalovat server, místo toho, aniž byste se prostě připojili takovýto klasický SSAčku, můj server.cz nebo com, sudo apt-get install, super cool servisa, která pak zabije všechno ostatní, ale že existují i lepší možnosti. A o těch lepších možnostech si právě povíme. Nějaký kontakty na mě, nejzajímavější Twitter, jsem tam poměrně aktivní. Tak, a rovnou přijdem k use caseům. Proč něco takového řešit? Proč prostě se zabývat nějakýma dalšíma technologiema, když už teďka jich máme mraky a všichni na nás chrlí, vyzkoušejte naši službu a naši technologii a my to děláme líp? Tak první věc, co se stává sem tam, když prostě člověk si chce vyzkoušet nějaký jiný software, něco, nějakou další službu, nějakou jinou databázi. Mně se to třeba naposledy stalo, když jsem se nainstaloval, nebo nenainstaloval, snažil jsem se nainstalovat si na Linux Oracle databázi a tak nějak jsem to zvrtal a jako systém byl v čoudu. Což jako dřív by mě to strašně jako štvalo, protože jako den zase věnovat tomu, abych si všechno nainstaloval, nastavil a prostě strašný pokus. Hlavně peníze, že to stojí. Protože to už nikde nikomu nevyfakturuji. Tak co dělat? Když budu reinstalovat, tak co musím řešit? Musím řešit nějaké konfigurace. Teďka pro jednoduchost berme jenom prostě, že to jsou klasické textáky v Unixovém stylu, takže klasicky budete mít třeba v git konfigu hromadu aliasů, takový ty divný logy, který mají milion přepínačů a většina lidí si moc nepamatuje, jaký všechny ty přepínače to jsou. Budete tam mít nějaký software, hlavně Gors, abyste viděli prostě, jak jste aktivní na projektu a jak všichni ostatní tam nic nedělají. Tak, jak na to? Když jsem tohleto zkoušel, když jsem nad tím přemýšlel, je to nějaký rok zpátky, tak první idea byla, prostě si to naskriptuju v Bashi. Že jo? Když to bude pár jednoduchých skriptů, to budu mít hnedka hotový. Taky jsem to hnedka hotový měl a pak přišly problémy, protože jsem to začal pouštět na server a tak. A když jsem to vždycky pustil na serveru, tak vždycky se reloadla celý Nginx, v té době ještě Apache a celkově to fungovalo divně. Postupem času jsem zjistil, že existují chytřejší nástroje typu Ansible, Puppet, Chef, určitě někteří z vás je používají, možná už i všichni, pokud jo, tak tady už nemám co dělat. Tak. Ale když budeme používat ty chytřejší nástroje, tohle je třeba konfigurace z Ansible, který třeba primárně já používám, protože u mě se jedná vlastně o mé vlastní počítače, pracuji na notebooku plus na klasickém desktopu, takového divného důvodu, ale prostě jsem tak radši, a pak jednotky serverů. Takže Ansible na to vystačí úplně v pohodě. Tak to vypadá konfigurace, není to dokumentace, ale je to opravdu konfigurace, je to v klasickém YAMLu a vlastně vy stejně vidíte, co to je, tak to asi nemá smysl úplně popisovat. Prostě to, co tam vidíte, tak to opravdu udělá. Pustím, nainstaluje to tohle, když jsem měl tady ještě jablíčko. Tak, to bychom měli lokální počítač. Ale teďka si představte, že máte nové kolegy, to se stává. Prostě programátoři někde přeplatí, takže jdou jinam, vy si musíte se na týmy. Je to náročný, hlavně z toho důvodu, že za první nahajrovat je, potom to u nich zprovozníte, tu aplikaci, a když se vám nepodaří je nahajrovat nějakým dobrým způsobem, abyste věděli, že s těma lidma opravdu chcete pracovat, tak oni vám po čase odejdou, dřív, později. Jo. A ten čas, co s nima strávíte na tom, abyste vlastně tu aplikaci zprovoznili, tak je v čoudu. Jo. Další taková jako nemilá věc. Když teda nastavujeme tu aplikaci, když ji spouštíme, tak co většinou děláme? Potřebujeme nainstalovat PHP, relační databázy a zase hromadu servis, který prostě na tom projektu potřebujeme. Jo, když je to na čistý počítač, je to v pohodě. Prostě párkrát se klikne do terminálu a je to nainstalovaný. Horší to je s konfiguracema. U některých projektů ví třeba sem tam někdo, jak správně vypadá PHP iny.
pro ten konkrétní projekt, když hlavně je potřeba něco upravit. V horším případě prostě se to zjistí pokus omyl. Prostě, že jo, vývojář má spousty času, tak to vyzkouší. Jo. Když máme jeden projekt na jednom počítači, pohoda. Jo. Co když těch projektů je víc? Typu jako zdědil jsem další projekt, koupili jsme další firmu a co potom, že jo? Jako těžko budete na projektu, který byl napsán před 5-6 lety, dávat PHP 7.1, protože ho prostě máte na svém projektu, protože už vyšlo potřeba, nebo chcete prostě, jo? Tak tam jste rádi, že to má na PHP 5.3 a má to ještě i jiný prostory, aby to nevypadalo tak hrozně. Jo, tak teďka můžete si to PHP třeba zprovoznit jako vedle, mít dvě PHPka. Jo, to se nastavit dá. Já to třeba neumím, nechci to umět, ale dá se to, jo. To samý prostě s těma ostatníma servisama, jo, s databázema, všechno se to dá. Ale co s tím, jako, je to pořád, je to prostě strašně moc času všechno, jo. To samý se může stát s Continuum Integration Serverem, jo. Můžete tam všechny ty služby mít, třeba budete chtít testovat i s Rebitem, nebo s nějakou jinou servisou, jo. Třeba Circle, myslím, že Rebita konkrétně má, ale můžete mít služby, můžete mít třeba něco napsaného v Goučku, cokoliv. A to už tam mít nebudete. Tak co potom s tím, že jo? Můžete jít na jiný Continuum Integration Server, možná, když se vám to vyplatí. A nebo můžete Docker. Schválně, kdo z vás někdy slyšel o Dockeru? Dobře, tak testovací otázka, jestli ještě nespíte. Kdo z vás používá Docker, alespoň na vývoj? Dobře, to už je trošku méně. Kdo z vás ho má na produkci? Super, 3 lidi. 4. Teda já takovým polovičatým způsobem, ale budu se hlásit, jakože jo. Tak, s tím Dockerem. Potom spuštění ty aplikace toho člověka. Už je jednoduchý vlastně, co uděláte. Uděláte git clone, pustíte jeden command, ten vám prostě udělá ten Docker compose, spustí vám tam npm, php composer a všechny ty blbosti, nějaký data, abyste vlastně vůbec mohli testovat. Jo, takže to jsou dvě věci, které uděláte, ono vám to běží. Snad. Jo, jako dá se to nastavit. Dá se to udělat. Jelikož jste všichni věděli, co to je Docker, tak tohle můžeme asi přeskočit. Tak, když budete používat Docker a budete mít ostatní služby typu RDSku, S3 a tyhle ty používat, tak jste v klidu, protože vlastně nemusíte řešit na serveru PHPko instalovat a všechny ty blbosti vám vlastně odpadnou. Jo, když si to správně nastavíte, když budete používat nějaký cluster Kubernetes od Amazonu, ECS, tak to všechno bude v cajku. Jo. Ovšem, co když třeba Docker nepoužíváte, anebo máte některé služby, třeba jsem se setkal s tím, že v jedné firmě chtěli mít mermomocí MySQL, jakoby ne Amazoní, ale chtěli si ji spravovat sami. Jo, to znamená mít sami konfiguraci, sami přístupy, sami se s tím hezky patla, všechno prostě mít. Tak co s tím? Můžete prostě se tam zezáčknout, nainstalovat si MySQL, nakonfigurovat si hezky, mezi tím kolega třeba sem tam něco změní, to nikomu nevadí, že jo? Protože zase čas programátorů moc nestojí, tak se to dá. Jo. Jako za mě lepší vždycky mít tu konfiguraci v nějakém nástroji, někde zaverzovanou, máte tam konkrétně, co se stalo, kdy se stalo, kdo to změnil, když umí psát commit message, proč to změnil. Slouží to i jako dokumentace. Jo? To, že v dokumentaci někdo má řečeno, že PHPko potřebuje 128 MB paměti, neznamená, že ta aplikace s tím běží. Jo, to je prostě dokumentace. Když budete mít nějaký nástroj, za mě Ansible, tak můžete velmi jednoduše spouštět třeba nový server. AWSko, DigitalOcean a tyhle ty větší služby mají ačko, na který se můžete napojit, Ansible má na to. On tomu říká kuchařky, představte si to jako nějaký předpis, kde řeknete, hele, chci takhle velkou mašinu, s takovými tí AWS terminologií, jakože, já nevím, T2.micro, jo, že ji chcete, a on vám ji spustí. Nebo jich vám spustí 20, 30, to už je jedno. Jo, když to budete mít takhle jako tu kuchařku, tak je to bez problémů, protože vlastně správně to nastavíte do všech těch zón, kde já jsem třeba vždycky dělal chybu, vždycky jsem to nastavil blbě, pak jsem to musel mazat. Zase trvalo to strašně moc času, zbytečně. Když budete udržovat nějaký konkrétní server, například tu MySQL databázi, jo, to standardně neděláte, že byste ji shodili a znovu nahodili, tak můžete si takhle udržovat konfiguraci. A hlavně v té konfiguraci v tom verzovacím systému potom uvidíte,
co se tam dělo, proč se to tam dělo. Jo, je to dobrý zpátky pro ty vývojáře, pokud prostě uvidí, že v konfiguraci je nějaká fakt nesmyslně blbá hodnota, tak prostě se může podívat git blame a může mu to trošku objasnit alespoň. Zatímco když se podívá jenom na server a uvidí tam tu hodnotu, tak je to chyba, je to správně, bylo to tam jako by default a nikdo to neřešil, těch možností je spousta. Jo. Za mě code review nad konfigurací těch služeb, těch serverů, u toho Dockeru to je jednoduchý, to prostě máte hnedka, jo, doporučuji všem zavíst. Ty nástroje principiálně jsou buď to pull nebo push, prostě Ansiblem řeknete, hele, udělej to, on prostě se SSHčkem připojí, udělá to. Když budete používat třeba Puppet, tak tam nějak periodicky se prostě automaticky se synchronizuje ta konfigurace toho serveru. Jo, zase třeba nahazovat nový servery přes Puppet, netuším teda popravdě, jak bych to dělal, ale jako proto používám třeba ten Ansible, je to jednodušší pro mě. Jo. A ty nástroje, custom, jako naskriptovat si to možná ze začátku nedoporučuju. Docker, pokud mi někdo řeknete smysluplný důvod, proč nepoužíváte Docker, budu rád. Ale nevidím ho. To není vhodný na databázi? Nemám Linux. Dobře, tak tohle probereme v dotazech, takže sekundu ještě. A pak tadyhle, za mě Ansible, Chef Puppet jsou super, myslím, že Chef nebo Puppet, teďka bych kecal, jeden z nich má teďka podporu na AWS, nějakou rozšířenou, myslím, že Chef. Jo. Těch nástrojů existuje víc, tyhle ty mi přijdou, jakoby, který jsou nejvíc vidět, o kterých se nejvíc mluví. Tak jo. Takže dotazy a pak si užívejte další přednášek a potom už jsou Vánoce. Prosím ty dotazy. Bylo tady databáze, to si myslel jako lokálně, jako pro vývoj? No ne, ale jako že ten Docker má největší smysl tam, kde jako potřebuješ vystřelovat mašiny a úplně nepotřebuješ ty mašiny obnovovat do nějakého stavu, který se průběžně mění. Takže myslíš na produkci, když vlastně... Jo, tak se jdu zpátky, tam za mě používat nějaký služby, které už fungují, jako RDSka. Já se neumím představit, že bych fungoval bez toho. Jo, jako někteří lidi umí jako nakonfigurovat, spravovat a všechno tyhle ty věci. Já to neumím a popravdě to nechci umět. Mně stačí, když to stabilně funguje. Další dotaz tady byl, co když nemám Linux? Můžeš se s tím prát na OSX? Nechci právě, no. Jo. S tím mají problém kolegové, protože my tam máme na projektu, na tom posledním, tam máme, píšeme testy, což... Jinak ještě k tomu řeknu, jako to MacOS má strašně drahý ramky. Jo, to je těch 16 giga, že jo? Já mám 8, nebo to prostě jako, to už tak to bylo drahý a mít tam 16, to je dražší. Já jsem 32 je nesmysl. A 64 tam ani není, úplně, jo, teda v notebooku. Právě no. A to... A no. Prostě jako ten Docker je strašný žrout, no, když tam máš jako rozjetý nějaký komplikovanější projekt. A navíc není tam nativní Linux, takže on ten Linux musí ještě... Je tam virtuální mašina, no. Takže jo, jako s tím se bohužel pereme, jako za mě, já jsem jako na Unixu, jsem strašně happy. Ale chápu, prostě... Ale doufám, že to nebyl důvod, proč si opustil jablíčko a šel jako na Linux. Byl to jeden z důvodů, jako těch důvodů bylo víc. Ale byl to jeden z důvodů, jakože opravdu kontejnery na OSX byly poměrně pomalý. Jakub Kulhán na to má řešení? Moje řešení to není, ale v podstatě jak je teďka Docker for Mac, tak někdo to udělal, ale líp. A je to NLF Delight na GitHubu. Pak někam dáme odkaz. Jo. To právě teďka kluci od nás zkouší, protože je právě problém. OSX, integrační testy, když se jakoby mění databáze, jakoby točí, aby byly v konzistentním stavu, tak je to strašně, ale strašně líný. Jako za mě ty testy jsou hnedka, ale u nich nadávají a já to chápu, takže pak si pouští prostě ten jeden integrační test a stejně je to líný. Jo. Takže určitě je pádný důvod, je to nepříjemný, ale za mě je to lepší, protože v té firmě oni řeší víc produktů a mají právě těch verzí jako hromadu. Jo. Věřím tomu, jako, že firmní use case, kdy máš jako mnoho projektů postaných na Dockerech, tak to má smysl a řekneš jim rovnou, hele, to úplně zahojte. Oni úplně nemají, oni mají až ten nový, co jsem tam jako začal rejpat, ale
původní projekty mají na 5-3, 5-4, 5-5. To je dobrý, jak do dokru hodit, že jo? No, právě se na to chystají, protože jako viděli, jaký to má bonusy. Škoda ty rychlosti, no. A ty nativnosti. Tak já doufám, že to kluci opraví. Kdybyste někdo měl třeba volný Vánoce, tak můžete zkusit se naučit Go a zrychlit to. Teda možná ty příští Vánoce by to dopadlo, no. Dobře, nějaké další dotazy? Tak díky. My si dáme nějakých 10 minut, to znamená ve 40 začneme další sypačku.